Středisko sociálních služeb ve Frenštátě pod Radhoštěm by mělo v příštích letech projít zásadními změnami ve fungování. Koncepce mimo jiné počítala se začleněním nízkoprahového zařízení pro děti a mládež pod centrum volného času a s jeho přestěhováním z budovy městského úřadu do Astry. Tato zpráva zaskočila některé pedagogy i rodiče a na protest se psali petici. Zastupitelům ji představil vedoucí jednoho z kroužků Astry Petr Papica. Autoři petice mají obavy z nevhodného chování klientů klubu Kryt a vadí jim, že v blízkosti zařízení kouří a chovají se hlučně. Když se s ní tam stáhne tady ta problematická mládež, která kouří a tak dál, možná požívá drogy, možná je distribuuje, jo, to jsou domněnky, tak se ty děti můžou chytnout téhleté špatné party. S tím ale nesouhlasí zastupitel Čestmír Mikeska, který ve městě působí jako asistent prevence kriminality a kolem klubu pravidelně prochází. Drogy jsem nezaznamenal při této kontrole ani požívání alkoholických nápojů, takže snažíme se nějakým způsobem na tu mládež působit. Jeho slova potvrdil i ředitel městské policie. Podle něj strážníci prostranství kolem městského úřadu pravidelně monitorují. Exponované je v centru města a tím, že je tam velký pohyb lidí, takže lidem se zdá, že ta mládež, která se tam zdržuje, která tam posedává, takže nějakým způsobem narušuje veřejný pořádek, ale ono tomu tak není. Nízkoprahové zařízení Kryt se aktuálně stará o 210 dospívajících dětí z Frenštátu a okolí, kteří se ocitají ve složité životní situaci. Do klubu dochází aktivně přes 100 klientů týdně ve věku od 13 do 20 let. Ten základ toho klubu je, že vlastně se snažíme vlastně společně přijít na to, jestli mají nějakou obtížnou životní situaci a společně nastavovat nějaké řešící strategie, které vlastně by jim mohly pomoct, jim samostatně pomoci vlastně se posunout a přetavit dál a vlastně přežít tu pubertu. Stěhování nakonec zastupitelé odmítli. O tom, jak a kde bude zařízení fungovat v dalších letech, tak budou rozhodovat na některém z příštích jednání. Žijí mezi námi a s tím, co záslužného dělají, se většinou neradi chlubí. Dobrovolní dárci krve. 44 z nich pozvalo vedení Frenštátu pod Radhoštěm na slavnostní setkání do obřadní síně radnice. Předávala se ocenění i medaile profesora Jana Jánského. Bronzové, stříbrné i zlaté podle počtu odběrů. Já bych se přiznala, já to nepočítám. Já jsem byla překvapená, že mi tady pozvali, protože to fakt nepočítám, fakt to nevím, takže sama dneska to zjistím. Myslím si, že to je to nejmenší, co člověk může udělat, že je zdravý. Pomoct tím, kteří to potřebují. Jedním z oceněných byl i Daniel Pavelka. Ve 39 letech má za sebou 120 odběrů. Je to moje povinnost, je humánní, nebo jak jsem mu říkal. No a proč? No, to je proč? A začal jsem asi v 18 letech. První jsem dával krev a teď začínám dávat plazmu. Je to šetrnější a můžete to dávat častěji. Popřát přišli i děti z mateřské školy ve školské čtvrti. Mezi Frenštáčany jsou nově i dva držitelé Zlatého kříže, který uděluje organizace Český červený kříž za více než 160 odběrů. Toto ocenění si tentokrát zasloužili Zuzana Gregorová a Jaroslav Dobijáš. Asi nelze dostatečně tyto lidi ocenit, že ta jejich pomoc je natolik důležitá a významná a že nebýt těchto lidí, tak zase spousta dalších o ten svůj život a nedej bože vlastně o to další, co mají před sebou, by přišli. Všichni ocenění dostali také pernamentky k volným vstupům do Frenštátského akvaparku nebo krytého bazénu a nositelé Zlatého kříže navíc volný vstup na večer muzikálových hvězd na Horečkách. Také během prázdninových měsíců to bude na Frenštátském náměstí Míru žít. Chystá se hned několik koncertů, trhy s regionálními produkty nebo folklorní festival. Začátek kulturního léta, sobota 2. července, patří kapele Chunky Show. Sedmičlenná formace s charismatickým zpěvákem Karlem Heřmanem dokáže rozpoutat energetickou smršť pod pódiem i na něm. Pak zahrají na náměstí zástupci regionální hudební scény. 16. července se můžeme těšit na kapelu z Horní, Dolní a dál na jih. Tohle je kapela, která už loni vystupovala na Horečky festu a měla velký úspěch. A jde o kapelu, která je opravdu hodně svérázná, je z Valašska, je z Bečvy a všude okolo. A stojí to určitě za to, takže pokud chcete vyloženě valašskou pohodu, z Horní, Dolní a dál na jih je výborná volba. Chlupy, sám,
Do Frenštátu dorazí i jedna z folkových legend, která patří mezi špičku tohoto žánru už více než 30 let. 12.8. přijede tady na Frenštátské náměstí známý folkový bard Pavel Dobeš se svým parťákem Tomášem Kotrbou. Užijeme si všechny jeho známé písničky Zůhla, Praha, Kašel, Jarmilu a podobně, takže má také spoustu nových písniček, což možná některé překvapí a jsou moc hezké. A pak přichází Merilu a učí nás svý tance a na břehu řeky Kambrla. Závěr srpna bude patřit spojení folkloru a sportu. 26. a 27. srpna proběhnou frenštátské slavnosti. Je to akce, která se nám trošinku spojuje teď už s memoriálem Jiřího Rašky, takže skokany uvidíme v rámci frenštátských slavností také na náměstí při tom pátečním oceňování. No a ten program bude opět pestrý a už můžu prozradit, že mimo jiné tady budeme mít i zahraniční hosty z Číny. A na náměstí míru se bude i nakupovat. 19. července a 30. srpna tady proběhnou farmářské trhy, které nabídnou potraviny a další produkty regionálních zemědělců a výrobců.